všechny školíčky, co nás sledují. A já jsem Saša, mám fan. Stromeček.cz a Andy. CZ. A říkejte Andy. A toto je Impossible Man. A toto je první školní vlog, co vlastně budeme každý den točit. všední den. Ve škole, všední den. Po škole. Ve škole, Po ve škole. tři, Po po škole. škole, ve škole, to je jedno, na prdele. Budeme točit vaření, YouTube vaří se Sašou. Vždycky tam bude nějaký host. Různý let's play a Různý hry. různý hry. No. Tady je Maxendy. A vždycky budeme mít pravděpodobně nějaký hosty nebo hosta. Toto je Náš první host. Ríša. Míša, Píša, Pí. Ano, takže jdeme domů. Biznismenka. No, ty jsi kokos. Takže teď jdeme domů. Po škole, Ne, vlastně. do divadla jdeme. Tady máme nádherný kaštán. Určitě, to ti uvěřím. A to je fakt kaštán. Ale hnízdo, já ho trofím. Ty určitě, vole. To bys nedal. Ale stejná. Možná já to zvuší. A všechno budeme točit, různý věci, blbosti. Tento Akce, co se stane ve škole. school vlog, school vlog. Ty budou na mobilu. A na mém A channelu. budou úterní Saša Man. odpolední blbosti o češtinu. No jo. O češtinu, jsi normální. Ty Jo, já vole. bych to natočil. Aha, upřímně. pokusíme se to natočit. Jestli to poprvé nevyjde. A nebo jenom hlas. A nebo Naše a paní budeme Zílka je zlá. a budeme tam každý úterý, teda u nás to vyjde ve středu. To prčit. Dávat. To prčit. Jo, dobrý. Nejvíc Dávat to bude odpolední další. přestávky. Takže tam budeme dělat sakra velký blbost. Toto bude Tak na a mobilu. Doufám, že to bude, píše mi to, že to je v HD kvalitě. Jo. Jo, by to A když se mám představit, je nám 14 let. Já mám Ne, 12. 88. Ty vole, to je mě, ty debile. To je 12 let, Saša. 13. Jasně. Sasa Man, tomu je 12. Taky 12. Ríša 12. I když tomu není uvěřit. Kolik? 12. Maxi Andy taky 12. A já Stromeček CZ Počkej, mám též tam 12. vidět, jak má vypadat vlasy. Jo, počkej. Ukaž vlasy. Ukaž vlasy. Tak moc ne, a já mám mochty. No takže tady mi můj kamarád Ríša pomáhá, abych to chvíli pauzu, protože nám za náma jdou nějaký dvě děvky. Čupky. Bez prostých slov. Naše Čupla A vaření z YouTube a YouTube vaří se Sasou budu točit já. A já budu hrát prvního, jestli to dobře chápu. První hosta bude tady Stromeček.cz. Vaříme se A pak bude Honza. Maxi. budu natáčet. Maxi Andy. Jo, všichni půjďte ke mně domů. Jestli budeme natáčet Minecraft a uvidíte, že jsme Dneska vanezáci, možná tak je to začne pravda, první, že dneska. Minecraft Ne, bude mít až zítra. k Vánoci. Ty vole, můžete mluvit ten jeden. Teď Honza. Minecraft budeme mít k Vánocům, takže... A zatím, Jelikož je Zatím jsme- 11. listopadu. zatím a jsme začneme varezáci. točit už dřív, tak jsme zatím varezáci. A já budu mít různé hry, takže můžeme natáčet. Jako Hitman Absolution, Assassin's Creed 3, 2, Mafia 2, Mafia 3 až vyjde a GTA 5. Všechno na A počítači. San Andreasko! Ne. Jo, starou A klasiku. GTA 4. A San Andreas. Možná. Stará A klasika. FIFA 2012. Ty vole, ty chceš natáčet FIFU? Ne, San Andreasky. Ale Jo, kamarád, my vám ze stromečky Lukáš natočíme Star Wars The Old Republic. Celou sérii. Takže do té doby, než I se mnou, já než budu jenom dohrajeme celou kameraman. hru. Assassin's Creed 4. Tady počkej kamarád. Není to 4, je to Black. A potom Tomu Payday říkám budeme hrát spolu. Je to Evil vlastně. Payday taky bychom možná dal. Bacha, ty Čupát. čupáci, čuprováci. Čupáci známe. Existuje něco jako, že... A já to zatím paužu a pak a ozveme se vám u počítači, kdo hrát Minecraft. Tak zatím čau. Jsi blbej. Oh motherfucker! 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 Oh mother... Neudělal takhle, že ty tam to. Ty vole, natáčí mi volové. Stop je to.
Jo? Toto byl nepovedený závěr, omlouváme se, uděláme to ještě jednou. Jsme na mobilu, nejde se stříhat, nebo to ani neumíme. Takže za chvíli to budeme zase. Oh motherfucker! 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 Tak proč, bratře? Už je oběd. Oh my god, to je křovák! Oběd, bratře. Křováci žijou. Co mě čumíš, mluv? Ale bože. Pošli, já to dám dál. Opět nepovedený záběr, omlouváme se. Oh my god, to je křovák! Křováci žijí 20 let až 30. Umírají ve 30 letech. Jsou černý, hlavně černý, a rty mají hodně červené. V dnešní době se jich najde málo v Africe. A v Indii se najdou křováci bílí. Jsou to bílí lidé, kteří mají oči jako Japonci, ale žijí s džusem. Každý léto tráví s naším dokumentárním epizodem přes minecraft.cz. Ale my teď budeme mluvit o Trochu, by se to smavilo. Dobrý, můžu. Natáčím aspoň. Jo? Našeho dokumentára, nebo jak to říct, znamená Afričané odvezli na obědní stůl, kde se z ní teď stane dobrá pečeně. Sledujte to. Večeře. Žádné propady. A jsou taky hodně nebezpečný a žijí hodně bílí lidé. A to, milí dámy a páni, je vše z našeho videa. School video teda. A to je vše a čau. Konec. Čau.